Dobrý den, ráda bych vás pozvala na intuitivní malbu od tečky k obrazu, která se tentokrát bude konat na adrese Sněmovní 7. Jsem Michaela Bartoňová a vedu kurzy intuitivní malby o víc než 10 let. A vždycky je to zážitek. Je to o kreativitě, o vaší fantazii, taky trochu o pohledu do vaší duše. Odnesete si obraz malovaný akrylovými barvami. Takovouhle paletu budeme používat. A věřím, že na ten zážitek nezapomenete. Hezké dny.